Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího dílu naší série o českých dějinách. Pokud se vám bude líbit, připomínáme, že nás můžete podpořit na Patreonu. Minule jsme skončili u zpěti hněva druhého. Odkaz máte když tak vpravo nahoře. A teď budeme pokračovat jeho bratrem Bratislavem II., který se ujal vlády roku 1061. Krátce na to nechal založit biskupství v Olomouci, takže teď už u nás byly biskupové dva, a potom se přesunul do nového sídla na Vyšehradě. Tam dal také postavit baziliku svatého Petra a Pavla pro novou Vyšehradskou kapitulu, což je sbor kněží. A ještě jedna důležitá věc má v názvu Vyšehrad. V této době je vznikla nejvzácnější česká kniha, takzvaný Vyšehradský kodex. Je svázaná z pergamenů z telecí kůže, obsahuje části evangelií a je plná iluminací neboli obrázků. Vratislav dlouhodobě podporoval Jindřicha IV., což byl nejprve král a později císař svaté říše římské, který se hádal s papeže mimo jiné o to, kdo z nich má jmenovat biskupy. I v tomto takzvaném boji o investituru stál Vratislav věrně na straně Jindřicha a to se mu vyplatilo. V roku 1085 dostal Vratislav od Jindřicha za odměnu německá území kolem Budešína a Zhořelce, ale hlavně královský titul. Stal se tedy vůbec prvním českým králem a někdy se o něm proto mluví jako o Vratislavovi prvním. České království bohužel vydrželo sotva sedm let, protože ten titul byl jen pro Vratislava a nedědil se dál, takže další přemyslovci byli už zase jen obyčejná knížata. Přesto to byl ale velmi důležitý historický milník. Další Vratislavovo rozhodnutí už tak šťastné nebylo. Svým následníkem chtěl jmenovat svého syna, čímž porušil pravidlo seniorátu z předchozího videa, protože na Moravě žili starší přemyslovci, kteří by měli mít přednost. To pochopitelně rozpoutalo dlouhé soupeření. Za 30 let se sedmkrát vyměnil panovník a dvě knížata byla dokonce zavražděna. Tohle období chaosu radši přeskočíme a počkáme si do roku 1125, až se to trochu uklidní. Tehdy vojenská družina dosadila na knížecí stolec posledního Vratislavova syna Soběslava, přestože podle seniorátu měl být knížetem Ota II. Na Otově straně stál i německý král Lodhar III. A tak spolu vytáhli do Čech, aby Soběslava porazili. Akorát teda trochu podcenili zasněžené krušné hory. A tak v krátké bitvě u Chlumce prohráli, Ota padl, Lodhar byl zajat a Soběslav nechal na památku svého vítězství postavit rotundu svatého Jiří na Řípu. Kromě ní taky stavěl obrané hrady a opevnění Pražského hradu, přestože stále ještě sídlil na Vyšehradě. Jako další byl roku 1140 knížetem zvolen Vladislav II. Se šlechtou se na ničem neschodl a svou moc upevňoval hlavně dobrými vztahy s církví a se svatou říší římskou. Stavil kláštery i pro nové mnižské řády a po boku německých císařů se zúčastnil nejdřív druhé křížové výpravy a pak několika tažení do severní Itálie. Některá města se tam totiž tou dobou snažila o osamostatnění a císař Friedrich Barbarosa několikrát uspořádal útok, hlavně proti Milánu, aby ty Italy trochu umravnil. Ani tady nemohl chybět Vladislav II. s českou výpravou, která údajně objevila brod přes tamní řeku a právě díky tomu se podařilo Miláno dobít. Barbarosa za to roku 1158 jmenoval Vladislava II. českým králem a dokonce mu prý i slíbil, že tentokrát už to bude dědičné, ale nakonec to zase nějak nedopadlo. Vladislav dal ještě postavit první kamenný most přes Vltavu, zvaný Juditin, no a roku 1172 se dobrovolně vzal vlády a předal ji synu Bedřichovi. Tím ovšem udělal úplně stejnou chybu jako před chvílí Vratislav, protože Bedřich nebyl nejstarší přemyslovec a podle seniorátu tedy neměl na vládu nárok. A mělo to taky stejné následky. Zasáhl německý císař Friedrich Barbarosa, Bedřicha sesadil a zastal se právoplatného nástupce Soběslava II. Proti tomu se ale hned postavila šlechta, prosadila si návrat Bedřicha a tak začaly další dlouhé boje mezi přemyslovci. Barbarosa věděl, že oslabené Čechy bude moc snadno ovládat a tak to ještě víc zamotal. Jmenoval z nojemského přemyslovce Konráda Otu jako Markraběte Moravského, což znamenalo, že se Morava od Čech prakticky odtrhla a spadala přímo pod svatou říši. To už pražským přemyslovcům došla trpělivost, v roku 1185 se střetli s Moravany ve velké bitvě u Loděnice, jenže ani tím se nic nevyřešilo. Nakonec se tedy dohodli na kompromisu. Morava zůstane součástí českého knížectví, a Konrád se na oplátku stane příštím knížetem po Bedřichově smrti. Tak se taky stalo. Akorát si to panování Konrád o tam moc neužil, protože po pouhých dvou letech zemřel na výpravě v Itálii. Pak se knížata ještě několikrát rychle vystřídala. Jeden rok nám vládl přemysl Otakar, o kterém ještě uslyšíme, potom byl knížetem dokonce pražský biskup, ale nakonec tyhle hrozné rodinné boje o moc ukončil Vladislav Jindřich, když se v roku 1197 večer před bitvou dohodl se svým bratrem, zmíněným Přemyslem Otakarem, že mu odevzdá české knížectví a sám bude vládnout jako Markarabě Moravský. A tímhle dočasným happy endem to pro dnešek přerušíme a pět posledních Přemyslovců si necháme na příště, protože to by bylo ještě na dlouhé povídání. Já vám děkuji za zhlédnutí, Připomínám, že máme taky web, Instač, Patreon a další věci. Všechny odkazy najdete v popisku. Zatím se s vámi loučím a uvidíme se zase u dalšího videa.